Okidoki, já vás zdravím u dalšího videa. A od teďka mi budete psát do komentářů, že se jmenuji Hanry. Je nová přezdívka. Nic jiného mě nenapadlo. Ale připravil jsem si tady pro vás první díl Five Nights at Freddy's 2 demo. Protože na jednička ta je jenom za prachy a já nemám žádný peníze, tak jsem si stáhnul demo verzi. Má pro vás naplánovanou ještě 3 a 4. Ale to dám na YouTube až po tomhle dílu. No nic, tak asi jdeme na to, lidi. This is getting cool. Já jsem si to nepřečet, to je jedno. No tak nic zajímavého tu zatím teda není. Jenom to, že blikají za nějakým světlem. A buď se mi to zdá, nebo tam nějak klikají. Ale asi jdeme na to. Jasně. First night. Já mám demo verzi, to není dost tak hrozná. Nechci žádný telefon. Kašlu na telefony. Co tam stojíte jak šulí? Je tu nějaká dětská hudbička? Balloons! Balloons! Hrozný. Co na tom? Já nechápu, jak děti tuto můžou milovat, teda jako. Nic zajímavého, tady máme masku. Nějaký televizor, který ani nefunguje. Na chodbě nikdo. Nějaký plakát u toho. Mě řekněte, když už se něco bude dít. Tady bych nechtěl, aby se jeden objevil. Jak, ty vole, to je hrozný. Ty jsou hrozný. Ty starý z té jedničky, pokud si dobře pamatuju z toho traileru. Ale to je hrozný, mně se nelíbí. 1 hodina, nic se neděje. Sedíme si tu v 1 hodině. Tady nám fouká větrak, i když to je děsná zima. Nechápu, v čemu je. Tady je pití, asi už prázdný, tady mají bordel, nějaký papíry. No, nějaký tu ty blikátka. Světlo na prd. Všechno je na prd. Ale je to hrůze zatím, jako nechápu, jak tam děti můžou chodit s radostí, ale už mi dochází baterka. Já bych se podělal, kdyby tady byl Foxy, jako. Teď se mu vidíte nějakého toho lišáka. Jde. Natáhnout krabičku. Ježiši. Kde je? Dopr. Teďka je asi podle mě nejstrašidelnější. Freddy tu furt je. Vidíte to pod stolem? To se mi nikdy nestalo. Podívejte se pod stůl a stopněte si to. To mě řekněte, co to tam dělá. Já nevěděl, že to je v demo verzi. To je hrozný. V té době, co jsem to hrál naposled, to mělo nějaký upgradey. Už tam není. Co je?
Radši si zaslabím. Ta hra má nějaký spiknutí. Bonnie. Chica. To je úplně hrozný ty zvuky. Ty vole! Já se... Ty vo... OK. Na tohle to kašlu. Viděli jste, jak to je hrozný? Tačíka je asi na začátku nejhorší animatronik. No nic, tuto byl asi nejhorší den z Five Nights at Freddy's 2 demo. No nic, to je jedno, tak já bych se asi s váma rozloučil. Samozřejmě, že mám v plánu natočit vám další díl Five Nights at Freddy's 2 demo, nebo 3, nebo 4. Dejte like nebo komentář, mějte se hezky. Takže čus.